Vítám vás v tento krásný březnový den u našeho Handy žurnálu a začněme jedním tipem na výlet. Březen, jaro, příroda, výlety. Taky to máte takto v hlavě srovnané? V dnešní reportáži vás zavedeme na jeden z možných cílů jarních výletů. Nový hrad. To je z části opravená zřícenina hradu ležícího nad údolím řekou Svitavou mezi Blanskem a Adamovem. Nový hrad se poprvé připomíná roku 1381, kdy byl majetkem moravského markraběte Jošta. Jeho posláním byla ostraha významné cesty z Brna Blanenským údolím. Stavba hradu možná souvisela i s výrobou a zpracováním železné rudy. Po smrti markraběte se stal hrad majetkem českých králů, kteří ho zastavovali významným moravským šlechticům. Hrad byl v držení zejména rodu černohorských z Moskovic. Roku 1645, kdy došlo ke švédskému obléhání Brna, byl hrad hlstí přepaden a téměř bez boje obsazen. Pověst tuto událost líčí jako zradu jistého olomoučanského obyvatele Vavřince Vokouna, kterého poté místní vhodili do propasti v jeskyni Vokounka v Křínském údolí. Když se stavěla železniční dráha z Brna do České Třebové a razil se tunel, zvaný Novohradský, byla hradní věž z důvodu obav, že se při otřesech železniční trati zřítí, snížena. V roce 1920 se po první pozemkové reformě stal hrad majetkem státu. Přešel do vlastnictví školního lesního podniku Křtiny a ještě v 50. letech 20. století zde byl výletní hostinec. Poté byl ponechán svému osudu a chátral. Koncem 80. let se jeho záchrany ujali nadšenci, kteří hrad pod hlavičkou Českého svazu ochránců přírody převzali v roce 1990. Hrad je veřejnosti přístupný a konají se zde různé akce. Hrad posloužil i filmařům a tak se zde natáčely filmy V Erbulvice, O králi, Hvězdáři, Kejklíři a Třech muzikantech, Tajemství lesní země či Sněžný drak. Na Nový hrad se dostanete cestou přímo z Adamova. Máme předjaří a tak zapřemýšlejte nad výletem třeba právě na Nový hrad. Nejen na hradech se můžeme setkat s historií, ale i v muzeích. Pojďme se do jednoho podívat. Pilíčku pochodovala římská vojska. Nebojte, bylo to ve druhém století našeho letopočtu, v době, kdy vládl a válčil Marek Aurelius. Za jeho vlády se oddíly římské armády dostaly až do oblasti Malé Hané. Muzeum v Boskovicích představuje výsledky archeologických prací na výstavě s názvem Barbaři v pohybu. Přibližuje návštěvníkům život Germánů i kulturu z území Itálie a římských provincií. Většina nálezů pochází z lokalit Pěvíčku. Bylo tu prozkoumáno germánské žárové pohřebiště z 2. století a torzo germánské osady ze 4. století. Na ploše 1000 metrů čtverečních se nachází 9 lokalit, na kterých bylo odhaleno přes 200 objektů. Toho 28 žárových hrobů ze starší doby římské. Co všechno zde návštěvníci uvidí? Jsou tu pozůstatky denárů, keramické talíře a misky, železné cvočky z bot, římská deskovitá cihla, hliněný přeslen, hrot kopí, kostěný hřeben, fragmenty žernovů, kamenné brousky, pazourková křesadla, glazované poháry, germánská keramika, železný nůž a ocílka, skleněné korálky, opasky, nádoby či bronzové a železné spony. K vidění je toho mnohem víc. Ve vedlejším proskleném átriu jsou vystaveny fotografie, které zachycují záběry z archeologických vykopávek. Historické nálezy
na výstavu do Boskovic zapůjčilo regionální muzeum v Litomyšli a městské muzeum v Jevíčku. Ještě máte čas zajít. Výstava v Boskovickém muzeu končí 1. března. Ještě jednou se vrátíme do muzejních místností, tentokrát za dovednostmi našich předků. Vzpomínáte nostalgicky na staré časy? Máte rádi dobu, kdy se vše vyrábělo ručně? Planenské muzeum připravilo pro své návštěvníky novou výstavu knoflíkářství a perleťářství Zaniklá řemesla. Ano, právě o knoflících a perleťových mušlích bude řeč. Na výstavě se ponoříte do doby dávno minulé, kdy se vozily mušle vylovené v moři a ručně se z nich vyráběly nejen knoflíky. Takový perleťový knoflík, to byla paráda. Ve skleněných vitrínách jsou vystaveny i další předměty zdobené perletí. Můžu vám říct, že takovou nádheru jsem dlouho neviděla. Spatříte surové mušle nebo mušle už s vykrojenými otvory, hotové knoflíky lesknoucí se nejen v umělém osvětlení, ale i v paprscích slunce, pronikajících okny výstavní síně. Učarovaly mi vyřezávané hřebeny, spony, vykládané skřínky, hůlky a mnoho dalších krásných věcí. Patrně nejkrásnější byly vykládané hodiny a kniha, obojí bohatě zdobené perletí. V životní velikosti tu najdete tehdejšího řemeslníka se všemi jeho nástroji, které potřeboval k tomu, aby předměty vyzdobil perletí. Mušle různých tvarů ve své kráse předčí i dnešní zlato a stříbro. Jenže staré dobré řemeslo upadá a málo kdo se o tuto činnost ještě zajímá. V Senetářově můžete navštívit Muzeum tradičního bydlení a perleťářství, kde se o této technice dozvíte něco více. V Blansku je možno výstavu navštívit do 29. března. V Senetářově je výstava perleťářství stálá. Přijďte se pokochat krásou a minulostí. Ale žijeme teď a tady, mnozí z nás se specifickými potřebami. Naštěstí se najdou organizace, které dovedou pomoci. Pojďme se za jednou takovou podívat do Prahy. Paraple, to není jen lidový název pro deštník či slunečník. Lidé s porušenou míchou, většinou upoutaní na invalidní vozíky, dobře znají zařízení, které jim pomáhá. Jedná se o centrum sídlící v Praze, zvané právě Paraple. A teď dobře poslouchejte. Moderní budova, ve které organizace sídlí, byla adaptována díky lidské solidaritě. Z bývalých jeslí se totiž díky darům občanů podařilo budovu zrekonstruovat. V současné době se v ní nalézá 10 pokojů s příslušenstvím, kde nechybí ani bazén, poradenské centrum nebo i tělocvična. Toto vše si budete moci prohlédnout a navíc se můžete podívat na videoprojekci rehabilitačních technik, které klienty pro poškození míchy postupně navracejí do běžného života. Setkání jistě obohatí možnost si pohovořit s přáteli tohoto centra i s jeho zaměstnanci, kteří dozajista rádi poradí a vyslechnou. Proto neváhejte a přijďte na den otevřených dveří, který se koná v Praze v centru Paraple na ulici Ovčárská 471 19. března od 9 do 21 hodin. Přejeme vám příjemný zážitek a spoustu získaných informací. Když teď máme ty krásné jarní dny, tak si nedokážu jaro představit bez Velikonoc. Nejvýznamnější křesťanské svátky jsou Velikonoce. Letos docela záhy, již v prvních dnech měsíce dubna. Spousta tradičních zvyklostí a dovedností se pomalu ztrácí v té naší uspěchané době. Pokud si je chcete připomenout a krátce před vlastními svátky se nadechnout té správné atmosféry,
Je tu i pro vás pozvánka na zámek v Blansku. A proč zrovna do tohoto zámku? Ve středu 28. března od 9 do 17 hodin budou prostory tohoto zámku plné tradičních řemesel, pestrobarevných kraslic, pomlásky, košíků, píšťalek či figurek ze šustí. Výstava je jedinečná tím, že výrobky budou vznikat pod rukama řemeslníků přímo na místě. Vstupné je volné. Tak zkusíte se inspirovat a pro děti na pondělí velikonoční připravit pomlásku i nějaké to malované vajíčko? A víte vůbec, co je toto šustí? Ne, není to od toho, komu v kapse prachy šustí. Ale kukuřičné šustí, listy obalového pouzdra kukuřičného klasu, je tradiční materiál, který naši předkové používali k různým účelům. Figurky se z kukuřičného šustí začaly vyrábět v polovině 20. století a dnes jsou velmi oblíbeným dekorativním předmětem. Dost důvodů navštívit 28. března zámek v Blansku. A na závěr tu máme vlastně to, o čem celý náš Handy žurnál byl. Loučím se s vámi a těším se na naše další vydání Handy žurnálu. Máte pocit, že je málo humoru, málo důvodů se zasmát? Jenže při dobré vůli lze najít úsměvy či trochu černého humoru všude kolem sebe. Dokazuje to i výstava Satyricon. Jedná se o mezinárodní výstavu satirického humoru, která se pravidelně koná v polské Legnici. Má za sebou bohatou historii a může se pyšnit titulem nejstarší soutěžní přehlídka svého druhu v Polsku. Město Blansko dlouhodobě spolupracuje s městem Legnica a v těchto dnech hostí expozici 40. ročníku této výstavy. Co zde bylo ke zhlédnutí? Najdeme tu jak fotografie, tak kresby nebo karikatury. Mě utkvěl osobně v paměti fotograf, fotící muslimku na řidičský průkaz, vyvedené jsou tančící noty na notovém papíře a kluci sedící na lavičce s mobily v ruce. Vedle sedící starší pán, který čte knihu. Přiznám se, že tančící noty mají do reality poněkud daleko. Ale kluci s mobily, řekněte, jestli to není dnešní realita. Někdy si připadnete jako na sci-fi výstavě. Ale při zamyšlení si uvědomíte, že každý kreslený vtip má něco společného s příběhy všedního dne, jak je sami potkáváme. Šanci navštívit tuto výstavu mají ale jen ti, kteří náš žurnál sledují v první den vydání. Dne 16. března totiž je posledním dnem výstavy Satyricon v Blansku. Tak snad někdy příště.